čísla na konci měsíce mohou být problematická. Zejména včerejší 28 přináší zbrždění na všech možných úrovních a přílišné ulpívání uvnitř a v minulosti. Stejně tak číslo 29 nenese zrovna podporu a pracuje s uzavřenou mužskou silou, odvahou a jinými jangovými projevy. Téma jsou splněná a nesplněná přání. Přání vyslaná někdy do vesmíru a do kvantového pole. Přání z nějakého času a z nějaké úrovně bytí, která dnes už nemusí být to nejlepší. A proto prosíme o korekci našich přání v celém našem bytí, v celé časové ose tohoto života. Prosíme, aby se splnilo jen to, co je pro naše nejvyšší dobro právě teď. Odkládáme zklamání, smutky a ztrátu důvěry z toho, že se naše přání nesplnila vlivem karmy, špatného přání, zátěže země a zátěže doby. A uvědomujeme si, která přání se splnila ve své specifické podobě a nebo v jiném čase, kdy jsme na ně zapomněli a nebo jsme je už nechtěli. Děkujeme za všechna splněná přání, ať byly dříve či později, ale splnila se. Děkujeme vyšším silám, děkujeme tělu, duši i zákonu, i části vesmíru, kde se zpracovávají přání za jejich splnění. A prosíme o úpravu našich přání tak, aby se už nemusela plnit ta, která uvízla. A můžeme si začít přát znovu, právě teď, přát si novým způsobem. Důležité je přát si pocit, ne realitu, ne reálnou podobu.